Vítejte v Jeřeřanech Maršovicích, kde jsem pro vás připravil rodinný dům k prodeji o dispozici 3+1. Dům je určený ke kompletní rekonstrukci a disponuje vlastním vinným sklepem a samostatnou garáží. Pojďte se podívat. Velkou výhodou jsou také další prostory. Samostatná garáž, kde pohodlně zaparkujete auto i motorku a samozřejmě vinný sklípek. Velkou výhodou je možnost oddělení místností nad obyvacím pokojem na samostatný pokoj. Součástí domu je také dvůr, který vyhoví potřebám domácího kutila. Maršovice nabízí klidné bydlení s dobrou dostupností do okolních měst i krásné přírody. Ideální místo pro rodinu i ty, kteří hledají únik od ruchu města. Pokud hledáte místo v klidné lokalitě, pak je tento dům v Maršovicích ideální volbou. Zavolejte mi a domluvte si schůzku. Váš Pavel Schoř, Remax Deluxe.